Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Star Stable Online a dnes nám přišla várka těchto nádherných jorvických divokých koní. Takže jdeme se na ně takhle podívat, asi z tohohle úhlu, protože jinak přes lidi neuvidíme. Tyhle koníci jsou speciální tím, že mají takhle ty krásní ouška a vlastně může jít do zimy. A co je na nich dobrý, tyhle koně vlastně zůstanou navždycky. Není to jako magický kůň, ty vlastně jsou na omezenou dobu, potom mizí. Takže tohle je takový to velký plusko. Stojí teda 975 Star Coins a hned vám pak řeknu, z jakého důvodu. Pak můžeme rovnou teď. Oni mají speciální animaci a to je to, že si můžou lehnout a potom ještě jednu animaci, takový ten taneček, je něco podobný jako Tolt, ale my ještě se jdeme podívat na ty další koníčky a vlastně ještě i můžeme měnit hřívy, takže my si toho koně můžeme, jo, udělat jakoby speciální něco. Takže já jsem vědavá, jak vypadají ty další a jsem z nich teda nadšená, čekala jsem na ně. Tak, měl by být prý Veildale, tady trošičku poupravený, tak jdu se na to podívat. Já už ty koně tady vidím, oh my god, to je tak nádherný kůň. Tak, jo, je to tady trošku jinačí. A oni jsou, wow, ty jsou krásný. Podíváme na tady toho. Oh, omazelný oči, to je hezké. Oh, oh, oh. Takže jim pak můžeme znít rovnou tu hřívu a já mám velký problém, jaký ho si teda vyberu. Já je miluju všechny. Tak, jdeme ještě kouknout rychle. Oh, ta modrá hříva, no to je krása. No a já jsem po ní váhají, protože mě se líbí úplně všichni. To je holčička. Tak, a teď se jdeme ještě podívat na tady toho. Taky máš zelený očička. Hezké. Teď já nevím, koho si vyberu. Líbí se mi absolutně úplně všichni. Co ty? To by se dělala možná ta druhá hříva. Krásně se hýbe. Když teď... Na tím tak přemýšlím. Grošák. Kolik já mám grošáků? Já nevím. Možná jich budu kupovat víc. Tenhle je takový strašně hezký tou barvou. Takový flekatej a tenhle vypadá jak to říct, tak sladce. Já nevím, jestli se ti vemu, možná jo, a pak jednou koupím dalšího. OK, vyhrála, je krásná. Jaký dáme jméno? Zkusíme random, fancy, ne, superboy. Sky, Rose, Twinkle, Spark, Mist Cookie. Ale můžeme tam dát Mist, když já se asi opakuju. Mist Fall. OK, to je taky zajímavý jméno. Když dáme tohle. Hlavně oni na té ukázce byli v tom Mist Fallu, tak proč ne? Tak z tady toho já mám radost hned se podívat na ty animace nádherný. Já se omlouvám, že mluvím ty tak jako zmateně. Znova zubař, znova injekce, takže já mám takovou otupělou pusu teď. Takže se snažím mluvit, jak nejlíp to jde. Tak, je, ty jsi taky pěkný, vlastně vy jste byli nedávno. Teď myslím, kde bude. Bude tady, ne? Přejmu... Prosím. On je nějaký hodně mimo, nebo kde je? Je tady, aj. A tady je! Tak, koho nahradíme? Koho momentálně nahradíme? Nevím, asi tebe. Jaká to byla ulička tamhle, tam vzadu? Jo, ježiš, to je krásná. To je nádherná. Oni jsou tak magický, úplně odpolu, takový veverčí ouška mají. Pojď, hačnem na tebe a já nemám set. Co kdybych ti dala zatím tohle? Budeš... Oh, tak to je bomba. Jak jdou. To by asi nebudu dávat sedlo zatím. Musím se podívat teda ven. Koukneme rovnou asi hned na ty hřívy. Že tohle se mi líbí. A budu úplně v háji. Tak animace, když dáme... Jsou tak roztomilý. Dáme F1. Teda si dáme pryč.
Ty číra, ježiš lidi. To je fakt nádherný, já nemám k tomu co jiného říct, mi se líbí. Tak, můžu dát teda tohle, takový hubenionky, a teď tady můžu dát takového lvího. Ty jsi krásný lvíček, a teď nevím, jaký ho budu chtít, můžeme teda podívat rovnou i na tyhle, ale ten koník pak vypadá... Teď to není špatný. Tohle schováme. Tady má ten jinačí ocas, podle mě? Jo. Tady má takový jednorožčí. A ty máš... Ne, tady má normální. Takže tady jde jenom o tu hřívu. Škoda, že já nemůžu kombinovat, že bych chtěla tenhle ocas. A tuhle hřívu. Ještě jednou se takhle podíváme. Štyn je krásný, já nevím, jaký ho si mám dát. Tak ho dáme, bude lvíček. Máme lva. OK. Teď zkusíme tu special animaci. Jak to má dělat? Shift? Já myslím, že shift máme držet. A nebo to máme dohromady. Já už nevím, jak se dělal ten tolt ani, takže já jsem zmatená. Tak OK, tak si zkusíme naopak lehnout. Tohle je jediný, co budu u mě. Tohle je pěkný, ale ta naše postava je vždycky tak... Bez animace, prostě... Ten je nádherný. Tak to jo, ale já chci tu speciální otočku. Jak se dělala? V kroku, v klusu. Vůbec nechápu. Tak to si musím asi zjistit. Protože to chci prostě ukázat. Ale má krásný animaci, jak... A ne, ty zrovna tady... To musí takhle hezky vadit. Uj. Tak jak couváš, kamaráde? Couváš tak elegantně. OK, to se mi líbí. OK lidi, já jdu zjistit, jak se dělá to otáčení pěkný. OK, dámy a pánové, já to zjistila. Je to nádherný, takže já musím držet shift, potom musím pobídnout a potom ještě jednou pobídnout a on bude dělat takovýhle to tuning. Ježiš, to je hezký. Tak tady ty animace jsou fakt nejvíc povedený a teď se dostal do žebříku mých mega oblíbených koní. Tohle je fakt nádhera, já ho miluju. To musím pak vytrénovat. OK, takže animace, ještě zkusíme teda to ten skok. Tak z jiného úhlu. Jo, skáče pěkně, jak couváš. Wow. Wow, to bylo pěkně ještě jednou. Jak si nastaví ty nožky, no, tak tenhle kůň je fakt boží. Tak jsi můj oficiální lvíček. A tady se možná vyplatí i občas vyměnit hřívu. Když člověk chce pak něco jiného. Hezké. Mají pěkný běh, ten trysk. Jo, konečně něco, co povedli asi u všech. Všech kroků, krok, klus, cval, všechno pěkný, já nemám teda co vytknout, tenhle je fakt boží. Takže Star Stable se teď docela hodně vyšouplo nahoru. A já doufám, že další takovýhle koníci budou hezčí a hezčí a hezčí. Miluju ho. Budu to říkat furt dokola, takže ty budeš můj totální favorit, koníčku, jo? OK, dámy a pánové. Tohle je všechno, můžete mi říct vaše názory na koníky. Já jsem přemýšlela teda ze začátku, že bych počkala. Protože další várka, která bude, je taky úžasná. Takže možná, si koupím, a to už říkám, ty vadio. Ty, nebo takhle, to jsem říkala hodně dlouho, že si koupím dalšího takového koníka. Tak jo, dámy a pánové, můžete říct, jaký se vám líbí úplně nejvíc. I třeba z té várky, které ještě nevyšly. Myslím, že to dávali na Facebook i na Instagram obrázek. A budeme moc rádi, když přidají další takovýhle koníky. OK, dámy a pánové, tohle je všechno. A my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!